ale co pak to tady děláme? My tady čekáme na Ježíška. Ano. Co čekáte od Ježíška vy? Třeba Barbie karavan snů 3 v jednom plný překvapení. Ukrývá v sobě víc, než by se mohlo zdát. Inspirujte se v novém vánočním katalogu Pompo a přijďte si vybrat vouchery na dárky. Pompo, plníme dětská přání.